Dobrý den, přátelé. Dnes je 30. března, je čtvrtek a současně předposlední den prvního jarního měsíce, což znamená samozřejmě mimo jiné, že dnes má svátek Arnošt. Tak se na toto jméno ve skratce podívejme. Arnošt je české a lužicko-srbské mužské jméno germánského původu z germánského Ernst nebo Ernust, Což znamená čestnost nebo také vytrvalost, rozhodnost či pevnost rozhodnutí, anebo také boj. Ženskými variantami jména jsou pak Arnošta nebo Arnoštka, byť jsou užívané velmi zřídka. V jiných jazycích na místo Arnošt slyšíte Ernest nebo Ernesto. Za zmínku také stojí, že jméno Arnošt je mnohdy používáno jako příjmení. Arnoštů je u nás 3793 a je, co se týče oblíbenosti, na 247. místě. Když to srovnáme s rokem 2006, kdy bylo Arnoštů 4981 a byly na 90. místě, tak došlo během necelých dvou dekád k prudkému poklesu v oblíbenosti. Jen dodám, že kromě Arnoštů slaví dnes své jmeniny i Arnoštka, Arna, Arne, Ernest, Ernesto, Lutibor a Lutobor. No a pak tu mám ku dnešku jeden mezinárodní den. Přiznám se, že mi kolikrát zůstává rozum stát nad tím, co jsou lidé schopni vymyslet. Dnes je totiž mezinárodní den nulového odpadu. Nastal čas podívat se trochu do historie, takže tu mám malé historické okénko. 9. března jsem tu měl Františka Antonína Šporka, nepse tento český šlechtic, významný mecenáš umění a, jak jsem minule řekl, i svým způsobem samorost, narodil toho dne v roce 1662. Ku dnešnímu dni, tedy 30. březnu roku 1738, František Antonín Špork, tedy krátce po svých 670. narozeninách, zemřel. Roku 1856 byla podepsána pařížská smlouva o ukončení krymské války. V roce 1867 koupili Spojené státy od Ruského impéria za 7,2 milionu dolarů aljašku. Jeden kilometr čtvereční je stál 4,19 dolarů. Tomu se dá říkat výborný kšeft, i když tenkrát měl ten dolar přece jen poněkud jinou cenu, než má dnes. V roce 1897 přišla proti státoprávní prohlášení jako reakce českých sociálně demokratických poslanců při vstupu do Říšské rady na obvyklé státoprávní ohrazení českých liberálních poslanců. Zavrhlo státní právo jako cíl národního usilování, a na jeho místo postavilo socialismus. V roce 1920 Československé národní schromáždění schválilo zákonem číslo 252 definitivní podobu Československé vlajky. V roce 1945, krátce před koncem druhé světové války, kdy Rudá armáda před sebou hnala Němce k definitivní porážce, postoupila do Rakouska a obsadila Vídeň. Souběžně polské a sovětské síly osvobodili polský Gdańsk. 9. března roku 1968 byl generál Ludvík Svoboda zákonodárnými orgány zvolen prezidentem Československé socialistické republiky. V roce 2004 do výkonu základní vojenské služby v armádě České republiky narukovali poslední branci. Jejich propuštěním do civilu 21. prosince přestala platit všeobecná braná povinnost v České republice. A nakonec jsem si nechal rok 2019. To v druhém kole prezidentských voleb na Slovensku zvítězila Zuzana Čaputová se zcela celoevropsky uznávaném a asi předepsaném poměru 58 ku 42%. Minule jsme žádnou pronostiku neměli, tak pro dnešek tu mám naopak dvě, ovšem obě, kdyby v jedné nebylo slovo už, zní naprosto stejně. O svatém Kvirinu už je teplo i ve stínu. No a ta druhá už bez toho už, o svatém Kvirinu je teplo i ve stínu. A slůvko už do třetice, už jen dodám, jaké teploty v historii naměřili v pražském Klementinu. V prvním případě, tedy co se nejvyšší teploty týče, tak se pranostika s měřeními shodla. Neb v roce 2021 naměřili plus 21,7 stupně Celsia. Ovšem v roce 1785 se pranostika vstažená ke svatému Kvirinu silně sekla, neboť teploty ukázaly mínus 10,4 stupně Celzia. Tak to je na úvod vše a monitor se může směle vydat do mediálních vod. Hned na začátku si vezmeme k ruce CZ24 News. Drastické celosvětové uzurpování moci VHO pro zajištění totalitní diktatury nového světového řádu. Detailní rozbor nových pravidel. Jako jednu z největších hrozeb vidím v současné době právě pandemickou smlouvu VHO, jejíž konečná podoba by měla být schválena již letos v květnu. Právě na květnovém samitu VHO se mají jednotlivé body nových nařízení probírat s tím, že již předem je deklarováno, že zejména Spojené státy a svorně všechny země EU bez výjimky s navrhovanými regulemi souhlasí. Samozřejmě s nimi souhlasí i mnoho dalších zemí. Vítku podalo jen několik afrických zemí, Indie a v minulosti i Brazílie, která je však v současné době již v plném souladu s agendou poté, co byl díky pilné práci CIA do čela země dosazen ten správný diktátor květnu bude samozřejmě vše poněkud jasnější. Jenže, jak se nyní tvrdí, podle všeho se již ráda podřídí i Afrika. Samotný vlastník VHO Bill Gates totiž pozval, jaká to náhoda, na svoji nedávnou simulaci pandemie právě zástupce vlád těch zemí, které se vůči nově nastolované diktatuře VHO vymezovaly. Jak zlí jazykové tvrdí, zřejmě jim chtěl názorně předvést, co by se mohlo stát i v jejich zemi, pokud nebudou v souladu s navrhovanými diktátorskými pravidly. Ovšem pro schválení diktátorských podmínek postačí pouhé dvě třetiny členských zemí VHO, takže Gates ani všechny země zdaleka nepotřebuje. Po schválení pak bude jedinou možností, jak se diktatuře VHO vyhnout, odchod z VHO, což může učinit jakákoliv země na světě, vyjíma členských států EU. Takže pokud doufáte, že třeba někdy v budoucnu by mohla být zvolena vláda, která bude chtít vystoupit z WHO, tak možné by to bylo, ale až po vystoupení z EU. A vláda, která by oboje chtěla, zde nikdy nebude, takže na takovou variantu zapomeňte ale pojďme již konkrétně k tomu, co bude programem květnového samitu VHO. Přesně na toto téma se totiž hovořilo na nedávné konferenci v Míchově, kde se sešli odpůrci VHO, covidismu a genových injekcí z celého německy hovořícího světa. Bývalý durinský prezident LKA Uwe k tomu říká, Změny v mezinárodních zdravotnických předpisech a pandemické smlouvě ve formě dodatků úmluvy, které mainstream rád bagatelizuje, nejsou ničím jiným než částečné odnětí vládní suverenity a udělení diktátorských pravomocí Světové zdravotnické organizaci. Kean schrnuje nejzávažnější aspekty tohoto pokusu o převzetí moci a varuje před důsledky. Dveře a brány jsou zde otevřeny pro agendu Světového ekonomického fóra. Současné úsilí VHO jsem již popsal na tiskové konferenci Asociace lékařů a vědců pro zdraví, svobodu a demokracii 15. března v Nichově, která byla věnována tématu genových vakcín jako farmaceutického zločinu století. VHO chce pozměnit svou ústavu, Dodatky úmluvy a modernizovat mezinárodní zdravotní předpisy jako sotva zastřené pokusy drasticky a podstatně posunout rovnováhu sil ve prospěch VHO. Spouštěčem toho byla jistě spíše mizerná role VHO v mezinárodním boji proti COVID-19, ale určitě krátkodobý finanční šok, který VHO utrpěla poté co USA pod Trumpem z VHO vystoupili, aby se za Bidena opět vrátili. Světová zdravotnická organizace se stává světovou organizací pekla, jak nedávno vtipkoval odborník na zdraví. Ústavní právníci a všichni ostatní právníci by se na to měli podívat mnohem podrobněji, protože jistě porušuje ústavy členských zemí, ale i některé zákony. Oba základní dokumenty překypují závaznou mocí VHO, pravomocí vydávat pokyny, kontrolami a nadnárodními impulzy. Předpokládají přesnutí moci od suverénních států k nadnárodním orgánům do neměného železobetonu, čímž vydláždí cestu antidemokratické, nelí přímo diktátorské a totalitní jedné světovládě. Ta bude ovládána VHO a Světovým ekonomickým fórem, přičemž státy ztratí svoji suverenitu. Cílem je svět, ve kterém má být vše nově regulováno takto. V současnosti platné zásady plného respektování důstojnosti lidských práv a základních svobod lidí je třeba hodit přes palubu článek 3. VHO chce, aby valné schromáždění úplně odstranilo termín důstojnost a nahradilo jej termíny jako inkluze a rovnost. Lidská práva by měla ztratit své postavení jako princip, lze je nalézt pouze v článku 2. Základní svobody by měly zcela zmizet. VHO, která byla kdysi pouze poradní a doporučující, se má stát řídícím orgánem OSN. Jehož modely, rozhodnutí a prohlášení se mají stát právně závaznými. Článek 1. Doporučení se mají stát závaznými dohodami a výbor pro dodržování předpisů má monitorovat a kontrolovat povinnost členských států spolupracovat s VHO. Bude zřízena síť dohledu s cílem posílit ústřední roli VHO zajistit úlohu národních zdravotnických úřadů při řízení a koordinaci s politickými, mezirezortními a víceúrovňovými orgány pro včasný a koordinovaný dohled a reakci. Čeká nás také bezvýhradné přelítí kompetencí národních států k VHO, jejíž nařízení musí státy bez námitek plnit. Neplnění nařízení VHO se trestá. Mezinárodní zdravotní předpisy IHR budou uplatňovány daleko před skutečnými zdravotními riziky. Kompetence VHO by již měla nabít účinnosti, když je veřejné zdraví ohroženo potenciálním nebezpečím. V záměrně složitém souboru pravidel spočívá konečné rozhodnutí pouze na generálním řediteli, Tedy VHO může nařídit jakékoliv opatření jen při pouhém podezření, že by mohlo dojít k epidemii. Expertní týmy VHO s dalekosáhlými pravomocemi mají v rámci členských států kontrolovat, jaké specifikace byly implementovány. Sankční práva VHO, včetně práva na konfiskaci, mají implementaci urychlit. V budoucnosti bude mít VHO pravomoc vyžadovat od členských států provádění lékařských vyšetření, důkaz o profilaxi, důkaz o vakcinaci, sledování kontaktů a karanténu článek 18 a zároveň by VHO měla mít možnost předávat požadované osobní zdravotní údaje farmaceutickému průmyslu, aniž by o tom informovala dotčenou osobu. Článek 45. Členské státy musí uplatňovat jednotný model poskytovaný VHO pro boj s pandemí vyhlášenou VHO, uznat zastřešující a závaznou roli VHO při provádění specifických opatření pro boj s epidemiemi infekčních nemocí a navíc také výslovně VHO je oprávněna činit závazná rozhodnutí. Členské státy jsou tak z hlediska zdravotní politiky zbaveny pravomocí a nuceny v boji proti riziku onemocnění použít strategii určenou VHO v případě pochybností i proti své vůli. Z nové pandemické smlouvy je také patrné, že již brzy nebude možné cestovat bez očkovacího průkazu. To se ostatně již projednávalo na samitu G20. Přičemž tímto návrhem a kompetencemi VHO souhlasili všechny členské země G20. VHO by měla mít možnost rozhodnout o zavedení systému globálních zdravotních certifikátů v digitální podobě nebo na papíře, včetně certifikátů o testu, vakcíně, profilaktických a rekonvalescentních certifikátů formulářů pro sledování cestujících a prohlášení o zdravotním stavu cestujícího. VHO by také měla mít v budoucnu možnost předepisovat, jaké testy a jaká očkování by měla být vyžadována při cestování mezi členskými státy. Očkovací průkazy s QR kódy mohou být nařízeny a vynucovány VHO. Pro lepší monitorování by členské státy měly mít povinnost vytvořit podmínky pro rozvoj, zajištění a údržbu personální infrastruktury pro kontroly na vstupních bodech. Konec svobody cestování se nezadržitelně blíží, alespoň pro lidi s nedostatečným očkovacím statusem. V budoucnu bude VHO předepisovat všem jedincům na celém světě, aby si udrželi nejlepší možnou úroveň zdraví. Z pohledu VHO to znamená, že existuje hrozba nuceného očkování, nucené medikace, karantény a podobně. Kromě toho by VHO měla mít také globální právo rozhodnout o tom, co jsou vhodná opatření a zakázat ta opatření, která považuje za nepřiměřená nebo zbytečná. To by pak mohlo ovlivnit i celosvětově osvědčené léky, zinek, vitamin C, vitamin D, ivermectin a mnohé další. S tím souvisí plánované zrušení všech alternativních metod léčby nemocných, které VHO v rámci uzavřené smlouvy výslovně nedoporučuje, léčivé byliny, homeopatika. VHO však nebude rozhodovat jen o zdraví lidí, ale bude mít kompetence mluvit i do zdraví zvířat a do životního prostředí. A to v rámci zde již mnohokrát popisovaného programu Jednozdraví. Zároveň bude oživen a prosazován přístup Jednozdraví, pod kterého nyní VHO získává nové kompetence nebo rozšiřuje ty staré pro oblasti volně žijících zvířat, rostlin, oceánů, ekosystémů chovu hospodářských zvířat, zemědělství, klimatu a tak dále. Generálnímu řediteli VHO bude svěřena kontrola nad výrobními prostředky prostřednictvím plánu přidělování zdravotnických produktů. V budoucnu budou smluvní státy povinny dodávat produkty pro boj proti pandemím podle pokynů VHO. Článek 13a Členské státy jsou podle VHO povinny bojovat proti údajným dezinformacím o veřejném zdraví, v médiích a na sociálních sítích a jinde, kde se šíří informace, článek 17 a příloha 1, a vytvořit k tomuto účelu vhodné nástroje, to je jasná výzva k vládní cenzuře. A konečně, VHO požaduje od členských států každoroční dary ve výši 50 miliard amerických dolarů, což je požadavek, který již představila na summitu G20. Nová nařízení však zároveň členským státům odebírají plnou kontrolu nad finančními otázkami týkajícími se s bojem proti pandemii. Naopak, nyní by VHO mohla mít dokonce dovoleno přesměrovat blížené specifické miliardy dolarů do průmyslového komplexu pro pohotovostní farmaceutické potřeby a přesměrovat je bez jakékoliv odpovědnosti. Článek 44a Celkově vzato změny a pandemická smlouva nepředstavují nic jiného než částečné nebo dočasné odnětí státní suverenity, a zároveň udělení diktátorských pravomocí VHO. Návrhy smlouvy vyzývají k budoucímu zneužití svěřené moci, masivní finanční zneužívání a korupce jsou nevyhnutelné. Budoucí téměř neomezená moc VHO, která bude daleko přesahovat zákony a ústavy členských států, je spojena s vážnými riziky. Zejména kvůli nekontrolovatelné platnosti a spolehlivosti hodnocení situace VHO. S hrůzou také registrujeme záměr skrytý v dokumentech zavádět i velmi pochybné výzkumy a experimenty, například genomický monitoring a možnost otevřít prostřednictvím VHO brány transhumanismu, který otevřeně propaguje Světové ekonomické fórum. Už jen z tohoto důvodu nemohou být schváleny navrhované změny ani pandemická dohoda v této verzi. Tyto systematické a rozsáhlé útoky proti civilnímu obyvatelstvu představují zločiny proti lidskosti a tedy základní zločiny podle mezinárodního práva a podléhají také principu univerzální jurisdikce. Londýnský statut článek 6c každý, kdo jako politicky odpovědný státní činitel souhlasí se změnami nebo s návrhem pandemické smlouvy VHO, tím ničí jakékoliv základní ústavní principy, ale také mezinárodní právo. Pokud by někoho zajímalo, tak si více může přečíst v originálních dokumentech VHO. Ještě jednou ten týž zdroj. Ministerstvo zahraničních věcí Ruské federace USA a Německo byly přistiženy při lži o Nord Stream. USA a Německo předložili současně shodné verze explozí na plynovodech Nord Stream a Nord Stream 2 a prozradili tím skutečnost zveřejnění záměrně lživé informace v médiích. Prohlásila v úterý oficiální mluštří Ministerstva zahraničních věcí Ruské federace Mária Zacharová. To nejhorší je, že se napálili, kdyby to zveřejnili jak v amerických, tak i v německých médiích, řekla Zacharová ve vysílání pořadu Anti-Fake na prvním kanálu ruské televize. Podle jejich slov strčení médiím lživých verzí incidentu, potřebovali USA a Německo, aby odpoutali pozornost od vyšetřování novináře Sejmura Herše, který obvinil USA a Norsko z organizování teroristického útoku. Po objevení fejků v médiích získali americké a německé oficiální osoby možnost vyhýbat se otázkám o incidentech na plynovodech, prohlásila Zacharová. Předtím byla vykonána jedna velká práce, a to je mnoho malých, které si navzájem odporují, řekla Zacharová. Dodala, že americká a německá média, která zveřejnila lživé zprávy o expozích na plynovodech, jsou blízké vládnoucím kruhům svých zemí. Americký novinář, laureát Pulitzerovi ceny Seymour Hersh zveřejnil 8. února své vyšetřování výbuchů na plynovodech Nord Stream. V němž s odvoláním na zdroje uvedl, že výbušná zařízení položili pod ruské plynovody v červnu roku 2022 potápěči amerického vojenského námořnictva pod rouškou cvičení Balt Tops a za podpory norských odborníků. Podle informace Herše rozhodnutí o operaci přijal prezident USA Joe Biden podle výsledků devíti měsíčních diskuzí s představiteli administrativy, kteří se věnují otázkám národní bezpečnosti. Později Pentagon v rozhovoru pro Sputnik prohlásil, že USA nemají žádný vztah ke zničení ruských plynovodů v minulém roce. Pak 7. března, měsíc po Heršově publikaci a téměř půl roku po diverzi, americký list New York Times oznámil, že jsou výzvědné údaje, podle nich za vyřazením z provozu plynovodů Nord Stream stojí jakási ukrajinská skupina, o jejich plánech nemusel Kiev vědět. Téhož dne německý deník Die Zeit napsal, že stopy útočníků vedou na Ukrajinu. Jak se tvrdilo, operace se prováděla na jachtě pronajaté od společnosti se sídlem v Polsku, která patří pravděpodobně dvěma Ukrajincům. Prokuratura Spolkové republiky Německo na dotaz Sputniku odpověděla, že jachtu najala do nájmu německá společnost, která je mimo podezření. Prezident Ruska Vladimir Putin označil za úplný nesmysl verzi o podílu ukrajinských aktivistů na diverzi na Nord Stream. Podotkl, že podobnou explozi mohli uskutečnit jenom odborníci za podpory státu který vlastní určité technologie. Na řadě je vzhled RU. Jaderné zbraně v Bělorusku zničí jeden z hlavních mítů na západě. Akademik Arbatov řekl, Jaderné zbraně v Bělorusku potvrdí pevnost spojenectví mezi Minskem a Moskvou. Bělorusko již dlouho žádá o umístění ruských jaderných zbraní. Polsko bude nyní mnohem opatrnější při rozhodování o střádání sil u hranic s Běloruskem. Těmito slovy vysvětlují experti senzační oznámení Vladimira Putina o připravenosti umístit ruské jaderné zbraně v Bělorusku. Reakce Evropy je paradoxní. Evropa se z nějakého důvodu o americké jaderné zbraně na svém území nezajímá. Moskva a Minsk se dohodli na rozmístění taktických jaderných zbraní na území Běloruska, uvedl ruský prezident Vladimír Putin. Už jsme Bělorusům pomohli, přezbrojili jsme letadla, deset letadel je připraveno k použití jaderných zbraní, předali jsme Iskander. Dne 3. dubna zahájíme výcvik, posádek a výstavbu skladu jaderných zbraní. Nepředáme Bělorusku naše TNV, ale rozmístíme je a vycvičíme armádu, jako to udělali Spojené státy v Evropě, řekl v rozhovoru pro Rasia 24. Putin uvedl, že zbraně budou rozmístěny, aniž by byly porušeny příslušné mezinárodní závazky. Podle prezidenta bylo důvodem k takovému kroku prohlášení Velké Británie o dodávkách munice s ochuzeným uranem na Ukrajinu. Hlava státu zmínila, že Bělorusko již dlouho žádalo, aby byly na jeho území rozmístěny ruské jaderné zbraně. Dodal, že Moskva dělá to, co spojené státy dělají již desítky let. Mají spojence v určitých zemích, a připravují své nosiče a jejich posádky, citovala Putina agentura RIA Novosti. Spojené státy již na rozhodnutí Moskvy reagovaly, uvedla agentura Reuters. Nevidíme žádný důvod k úpravě vlastního strategického jaderného postoje ani žádné náznaky toho, že by se Rusko chystalo použít jaderné zbraně, uvedl vysoký představitel americké prezidentské administrativy. Tento vývoj vyvolal v Kyjevě kritiku. Kreml si vzal Bělorusko jako jaderné rukojmí, řekl tajemník Ukrajinské rady národní bezpečnosti a obrany Oleksij Danilov. Ukrajina v této souvislosti vyzvala k mimořádnému zasedání Rady bezpečnosti OSN. Na to označil rozhodnutí Moskvy za nebezpečné a nezodpovědné. Bulharská viceprezidentka Iljana Jotová vyzvala k naléhavému jednání mezi Ruskem a Ukrajinou a poukázala na to, že situace se stává stále nebezpečnější a děsivější. Německé ministerstvo zahraničí označilo kroky Ruska za další pokus o jaderné zastrašování, uvedl Welt. Noviny vzhled napsali, že v Rusku budou pravděpodobně modernizovány útočné letouny SU-25 pro TNV, stejně jako stíhačky MIG-29. Může se také hovořit o generální opravě malého počtu frontových bombardérů SU-24M, které byly na sklonku existence Sovětského svazu hlavním nosičem palubních TNV. Kromě toho se Vladimír Putin zmínil o komplexech Iskander. Střely tohoto komplexu mohou být vybaveny i jadernými hlavicemi. Dolet raket Iskander je stovky kilometrů a tyto rakety nelze zachytit moderními systémy protivzdušné obrany. Rozmístění ruských jaderných zbraní v Bělorusku by znamenalo eskalaci a ohrožení evropské bezpečnosti, uvedl Joseph Borrell, vysoký představitel EU pro zahraniční věci a bezpečnostní politiku. Zajímavé je, že přítomnost amerických jaderných zbraní v Evropě za eskalaci nepovažuje. Taková přítomnost je všeobecně známá. V Evropě působí již od dob studené války. Zejména v roce 2019 vydal výbor parlamentního schromáždění NATO zprávu, která odhaluje, že USA rozmístují své jaderné bomby B-61 na letecké základně Bichl nedaleko německého Kochemu je rozmístěno 20 bomb, za které odpovídá 702. letka amerického letectva. Dalších 22 bomb je na základně Klein Brogel, kde je umístěno 10. taktické letecké křídlo belgického letectva. 20 bomb se nachází na základně Volkl v Nizozemsku. Na severovýchodě Itálie, 50 km západně od města Udine, je umístěno 35 bomb. Itálie má také další sklad jaderných zbraní, 40 bomb je umístěno na základně Gedi Tore na severu země, 15 km od Brescie. A konečně nejvýchodnější základnou velitelství amerického letectva v Evropě je Incirlik, kde je umístěno 39. letecké křídlo amerického letectva, 10. křídlo letectva a druhé turecké velitelství letectva. Na základně je uloženo 50 atomových bomb, uvádí military review. Po rozpadu Sovětského svazu však Rusko stáhlo všechny jaderné zbraně z bývalých sovětských republik. Významné arzenály se nacházely na Ukrajině, v Kazachstánu a Bělorusku. Situace se tak vlastně do jisté míry vrátila do sovětských časů. Ostatně Spojené státy své jaderné zbraně z Evropy nikdy nestáhly. Z vojenského hlediska není rozmístění TNV v Bělorusku zásadní. Všechny země se snaží umístit jaderné zbraně daleko od hranic, aby nebyly rychle zničeny během případného plnohodnotného vojenského konfliktu, uvedl akademik Alexej Arbatov z Ruské akademie věd. USA mají mnoho příležitostí rozmístit TNV blíže k Rusku. V Polsku, po Baltii, Rumunsku a Bulharsku. Ale nedělají to, aby zbraně nevystavili velké zranitelnosti. Kromě toho z vojenského hlediska umístění TNV na území spojence neznamená připravenost k jejich použití, upozornil odborník. Ani Rusko, ani USA nemají právo předávat jaderné zbraně jiným zemím. Zakazuje to článek 1 a 2 smlouvy o nešíření jaderných zbraní, připomněl. TNV v Bělorusku budou mít k dispozici jaderné technické síly 12. hlavního ředitelství Ministerstva obrany Ruské federace. Jedná se o samostatnou službu, která může TNV předat vojskům pouze na rozkaz vrchního velitele ruských ozbrojených sil, tedy prezidenta, a tento útvar je podřízen pouze jemu a to přímo. Běloruský prezident skutečně hovořil o tom, že si přeje mít ruské jaderné zbraně na území své země. Nabídnu Putinovi, aby jaderné zbraně vrátil do Běloruska, řekl běloruský vůdce v roce 2021. Jaký je jeho motiv? K čemu je Lukašenko potřebuje? Potvrzuje to pevnost spojenectví mezi Minskem a Moskvou. Bezpečnost Běloruska nyní nezajišťují jen síly všeobecného určení. Ale i jaderné zbraně. Kromě tohoto zvyšuje politickou váhu běloruského vůdce na mezinárodní scéně, především v Evropě, uzavřel Arbatov. Ale i pro Rusko má vývoj jasný politický smysl. Rozmístění TNV v Bělorusku je signálem Moskvy Spojeným státům a Evropské unii, že vytváření protiruských zástupných sil z Kijeva, pumpování Ukrajiny, Zbraněmi a rozšiřování vojenské přítomnosti USA ve východní Evropě zvyšuje riziko přímého střetu Ruska a NATO, vleklé konfrontace a závodů ve zbrojení, vysvětlil zástupce ředitele Centra komplexních evropských a mezinárodních studií na vysoké škole ekonomické Dmitrij Suslov. USA a EU se snaží přesvědčit sebe i svět, že jejich politika na Ukrajině nevede ke zvýšení strategických rizik. Rusko má zájem na tom, aby tento mýtus zničilo. Proto Moskva podniká takové kroky. Po zastavení účasti ve smlouvě o omezení strategických zbraní rozmístění TNV v sousedním státě vysvětlil. Mimořádně důležitým úkolem pro Rusko je vyvolat v elitách. USA a EU strach ze skutečné války v plném rozsahu? Chcete-li třetí světové války? Strach, který byl na západě přítomen během studené války. To je to jediné, co může nyní stabilizovat situaci. Až Evropa a USA začnou mluvit o protiatomových krytech a domácích gázových oblazech, pak jejich orgány začnou směřovat k deeskalaci a dialogu s Moskvou, vysvětlil expert. Pro Minsk je to naopak zvýšení odstrašení od potenciálního konfliktu ze strany evropských zemí. Například Polsko bude nyní mnohem opatrnější při rozhodování o rozmístění sil v blízkosti hranic s Běloruskem, uzavřel analytik. A na řadě je pokec 24 s odvoláním na CNN. Spojené státy po havárii dronu ztratili část spravodajských schopností v Černém moři. Americké průzkumné kapacity v oblasti Černého moře jsou omezeny poté, co tam Pentagon ztratil svůj dron, který zachytili ruské stíhačky. Informuje o tom CNN s odkazem na vysoce postavený zdroj z amerického ministerstva obrany. To rozhodně omezuje naši schopnost shromažďovat informace, řekl televiznímu kanálu CNN. USA upravili lety dronů nad Černým mořem, aby se vyhnuli provokacím. Další zdroj vyjádřil názor, že se administrativa Joea Bidena snaží vyhýbat riskantním krokům které by mohly vyvolat konflikt mezi Spojenými státy a Ruskem a tak bylo rozhodnuto o změně tras letů dronů. Rozhodnutí USA upravit trasu svých průzkumných bezpilotních letounů dále na jich nad Černým mořem poté, co došlo k incidentu mezi ruským tryskovým letadlem a americkým bezpilotním letounem, Definitivně omezuje naši schopnost schromažďovat spravodajské informace související s boji na Ukrajině, řekl vysoký vojenský představitel CNN. Létání bezpilotních letounů dále od pevniny snižuje kvalitu spravodajských informací. Poté, co se začátkem tohoto měsíce ruské letadlo srazilo s americkým bezpilotním letoudem Rapper, začaly USA létat z drony dále na jich a ve vyšších nadmořských výškách nad Černým mořem než dříve, pryč ze vzdušného prostoru obklopujícího Krymský poloostrov a východní Černé moře. Když CNN poprvé informovala o změně, Jeden z amerických představitelů řekl, že nové trasy jsou součástí snahy nebýt příliš provokativní, protože Bidenova administrativa je nadále opatrná, aby se vyhnula jakémukoliv incidentu, který by mohl eskalovat v přímý konflikt s ruskými silami. Úředník uvedl, že lety dronů budou takto prozatím pokračovat, ale dodal, že již existuje chuť vrátit se na staré trasy blíže k území pod kontrolou Ruska. Více o amerických trasách. Po srážce s americkým dronem MQ-9 Rapper ze 14. března američtí představitelé opakovaně prohlásili, že USA budou nadále létat v mezinárodním vzdušném prostoru. Nové trasy jsou však více než 40 námořních mil od pobřeží, než obvyklých 12 námořních mil, které jsou normálně považovány za hranici vzdušného prostoru země. Podle vysokého představitele americké armády existují obavy, že jakmile Spojené státy přesunou své letové trasy z oblastí blízko u pobřeží Ukrajiny, bude obtížnější se tam vrátit a zajistit svobodu letu pro americká letadla. Do konce dnešního monitoru máme 19 minut a pomalu se dostáváme domů. Tady nám poslouží i nadhled live. Arogance, amatérství a hloupost. Markéta Pekarová Adamová se svou svítou navštívila Tajvan, čímž hodila vidle do už tak narušených vztahů s Čínou. Zarputilost, se kterou naši současní ústavní činitelé ničí vše, co dosud fungovalo a bylo pro Českou republiku přínosné, je ukázkou nikoli hrdosti, ale spíše nepochopení zákoutí a základů diplomacie i ekonomie. Nynější vláda a její deriváty v obou komorách parlamentu České republiky a na Pražském hradu už nadělali tolik škod, že jejich náprava bude trvat dlouhou dobu, dojde-li k ní vůbec. Představa, že pěti koalice bude vládnout ještě téměř tři roky, je děsivá. Zahraniční politika bezvýhradně zaměřená na žitolezectví do těch momentálně možnými potížemi nejvíce postižených zadnic, tedy do amerických a eurounijních, hraničí se sebevraždou. Omlouváme se za nepříliš profesionální názvosloví v tomto článku, ale naštvanost na práci politiků přesahuje jakékoliv společenské normy. Pekarová Adamová prostě naprosto jasně škodí zemi, která umožnila průměrné zaměstnankyni mobilního operátora po pár letech nakrucování se před starými bardy v Top 09 dosednout na jen těžko získatelné křeslo předsedkyně sněmovny. Jistě znáte desítky mnohem inteligentnějších a schopnějších lidí než je pekarová. K zamyšlení tedy je, co je reálně mohlo katapultovat tak vysoko. Nechceme se snižovat k postelové konspiraci, o té nic nevíme, byť například v České televizi jde o možné schody k vysněným postům. U pekarové se spíše zdá, že je právě její poslušnost a schopnost plnit bez vlastního přemýšlení. Podsunutá zadání byly hlavním impulzem k získání předsednictví v skomírající topce. Není to tak dávno, co uvažovala o založení rodiny, aby se o pár dní později rozhodla pro kariéru. Co jí asi bylo nabídnuto? Možná to byla vidina 300 tisícového platu a možných dalších úlitech silnějších než mateřské pudy. Bohužel místo tlačení kočárku tak teď přispívá k likvidaci české ekonomiky a zahraniční prestiže u kvalitních partnerů. Evropská unie schválila možnost prodeje automobilů se spalovacím motorem i po kritickém roku 2035, tedy pokud budou jezdit na syntetická paliva. Zdá se, že papalášům dochází dech když museli přiznat, že spalovací motor je v důsledku v pořádku. Nebo jim došlo, že ani oni nebudou mít možnost jezdit ve svých Mercedesech, Ferrari či v dalších solidních značkách. Zajímavý je vývoj našeho premiéra. Jako dočasný předseda vlády státu předsedajícího EU se chvástal úspěchy na bojišti, na niž by měl skončit život spalovacích motorů. Zasazoval se za jejich zákaz v roku 2035 a za zavedení nesplnitelné normy Euro 7. Když se vzepřeli některé státy, včetně Itálie a Německa, a prozatím prosadili syntetická paliva, najednou FIALA sám sebe plácá po zádech a gratuluje si, jak se zase nemýlil, když se rozhodl vznést protest proti ukončení spalovacího motoru. Fialovi vůbec nedochází, jak dokonale umí obracet a otáčet své názory. To je panečku kolotoč. Petr Fiala by mohl na Matějské pouti sloužit jako atrakce. Neschopnost vlády a proliberálních poskoků je šílená. Nově si chtějí půjčit od EU další obrovské peníze řádově přes 60 miliard. Obsluha státního dluhu je stále dražší a pro fungování státu zbývá stále méně. Strakova vila se stala obrovskou a bezednou dírou na peníze. Vláda odmítá šetřit tam, kde to lze a utrácí jinde, tedy tam, kde se doslova vypařují miliardy a my tak díky Fialovi podporujeme válečné štváče, nacismus a korupci spojenou s defraudací. O dalších případech vládních úletů bychom mohli diskutovat mnohodní, jenže. Koho to tu vlastně zajímá? Těch pár stovek tisíc dezolátů nikoho moc nerozhodí. Na ně stačí malé policejní komando. To ochrání vládu a zastraší zbytek. Je to fakt? Nyní a vlastně nakonec vám nabídnu komentář Nikoli Bornové, ačkoliv je už z prvního jarního dne, tedy z 21. tohoto měsíce. Takže byl do prostoru vypuštěn už před devíti dny. Byla by věru škoda, kdyby zapadl. Možná, že ani ti, kteří jej již četli, nebudou mít nic proti osvěžení paměti, neboť opakování je matkou moudrosti a ten komentář je, jak bývá u autorky zvykem, brilantní. Titulek nikdy, nikdy k nám nevtrhnou. Spousta lidí věří, že Ruská federace s podporou Číny k nám z mnoha důvodů nemůže nikdy vstoupit. Myslí si to z různých důvodů nejen lidé na alternativě, ale i populace zhypnotizovaná hlavními médii. Každý z různých důvodů věří, že něco takového absolutně není možné. Ovečky pasené mainstreamovým bačou si myslí, že se k nám Rusové neodváží proto, že se bojí brutální protireakce mnohem silnějšího NATO. Věří, že jakmile by překročila první ruská vojenská bota hranici Slovenska, tak Západ snad poprvé v historii dodrží slib k nějaké východní zemi, a okamžitě seberou všechny americké vojáky, kteří k nám poslušně naklušou umírat při naší obraně. Ovečky věří i tomu, že západní LGBT vojáci v těhotenských uniformách hravě rozletí spojené síly Ruska a Číny. Věří, že zničíme Moskaly a pak jako definitivní páni světa rozdělíme a vydrancujeme Rusko a nastane ráj na zemi. Otázka k zamyšlení. Myslíte si, že USA by obětovalo podstatnou část své armády, aby šla bránit nějaké malé a fujky slovanské země, o kterých většina amerických kongresmenů ani neví, kde leží? Ať žije zaměňování Česka a Čečny, nebo Slovenska a Slovinska není ve skutečnosti pravděpodobnější, že nás USA spíš předhodí medvědovi jako kost, ať se tu ti slovaní mydlí a vraždí navzájem a oni tím získají čas přeskupit se a zakopat se na hranicích Německa, tedy u svých. A nenechají spíš většinu své armády v USA, aby chránila skupinku mafiánů, která všechny ty konflikty po světě vyvolává, a teď mají členové téhle krvelačné elity tak trochu stažené půčičky. Nezhypnotizovaná alternativa si zase myslí, že Rusko s Čínou k nám nikdy nevstoupí, protože k tomu vlastně nemají žádný důvod. Česko i Slovensko se z hrdých zemí, které měly naprosto abnormální schopnost vyrábět vše od šroubku až po lokomotivy nebo jaderné elektrárny změnili na vytěžené krmelce Evropy bez vlastní identity. Nic nám tu už nepatří, velké podniky byly rozkradeny nebo koupeny a odsunuty a zůstalo tu už jen pár montoven, na jejich zničení už se také pracuje. Jediné, čeho máme aktuálně dostatek, jsou rostoucí dluhy a šikovně krmená mezilidská nenávist. A kdo by měl mít zájem o předluženou zemi, kde je většina lidí zhypnotizovaná k etnické nenávisti proti vám? Jediné, co tu zbývá zajímavého, jsou chytří lidé, kteří ještě neodešli za nespravedlivě vyššími platy do Německa, Rakouska nebo USA. Ale i spousta z nich je za posledních cirka 20 let tak zblblá, konstantní masírkou z médií, že jakmile uslyší slovo rusák, rozklepou se nenávistí a v říšku se jim začnou hromadit útočný plyn značky Cyklon B. Kdo by tohle chtěl? Nutno dodat, že obě strany mají v něčem pravdu. Rusko už o nás zájem opravdu moc nemá. Dobrovolně jsme se změnili v ekonomický odpad, který zapáchá dluhy a fašismem. Část populace úplně zblbla a s hrdě zvednutými bradičkami míří k osudu super skorumpované Ukrajiny. Rusové tedy na nás hází čím dál tím větší bobek a raději utužují svoje vztahy s Čínou a Indií v rostoucím uskupení BRICS+. Přestávají potřebovat nejen nás, ale vlastně celý západ. Mají většinu světových surovin, většinu světové výroby, a většinu světové populace. K čemu bychom jim byli? Tohle je čistý pragmatismus. Jenže. Jenže je tu jedna zásadní věc, na kterou zapomíná překvapivě i alternativa. Obrovský slon bá přímo mamut v místnosti, kterého nepochopitelně přehlížíme. Ten ignorovaný mamut je tohle. Pokud na Rusko opravdu zaútočíme, všechno se změní. Česko, Slovensko a Polsko už nebudou ty tři předlužené země s loutkovými vládami, které se společně se zbytkem západu řítí do nevyhnutelné ekonomické i sociální katastrofy. Ne, změníme se na země, které přímo napadly Rusko a ohrožují jeho bezpečnost. A na to je Rusko extrémně citlivé. Což je popravdě správně, jen nemocná země se nebrání. Pokud se tedy připojíme k Polsku a na ukrajinském bojišti se napřímo vrhneme proti ruské armádě, tak se celá situace mění. Rusko už nás nebude moci ignorovat. Tak to prostě je. Je úplně fouk, na které straně v tomto střetu stojíte. Tohle je jediné logické vyústění. Je to zákon akce a reakce. Jasné, jak facka. Zamyslete se, co by udělalo USA kdyby Rusko politicky ovládlo Mexiko a to by pak zaútočilo na Kalifornii, která Mexičanům jako původním obyvatelům mimochodem patřila tisíce let. Co by se stalo? Z Mexika by zůstala jen kouřící hromada trosek, to vám garantuji. A v čem je to jiné, když USA politicky ovládlo Česko a to se snaží poslat na Rusko? Mně to přijde ještě absurdnější, Protože na rozdíl od Mexika a Kalifornie, my nemáme na území Ukrajiny a Ruska žádné historické právo. Takže jen schrnuji myšlenku. Pokud se chceme stát součástí ruského impéria, podporujte vyslání našich vojáků na Ukrajinu. Ta hrstka našich vojáků rozhodně nezmění výsledek konfliktu, všichni tam prostě jen nesmyslně zemřou. Ale zcela určitě to ještě víc vyhrotí konflikt a zvýší šanci že Rusko postoupí až k Aši a Štětínu, protože nebude mít jednou možnost. O mírová jednání se snažilo 8 let a když je Západ ostentativně ignoroval a dokonce i podváděl, tak udělali klasické ruské řešení – brutální mlácení prackama. Samozřejmě tu celou dobu píšu v intencích toho, že by to pokračovalo jako klasická válka, kde jenom umírají mladí kluci v zákopech, zatímco si globální mafie a jimi dosazované lokální loutky mastí kapsy. Eskalace konfliktu se ale může kdykoliv zvehnout jadernou výměnu, při které zdechneme všichni. Takže moje poslední otázky k zamyšlení jsou, stojí nám to opravdu za to? Chceme to dál hrotit až ke světové válce? Proč je volání po míru prezentováno jako nebezpečné a nenávistné, zatímco snaha o další eskalaci konfliktu, která povede k přímému střetu naší země s Čínou a Ruskem, nebo dokonce k jaderné válce, je prezentována jako volba chytrých a tolerantních lidí? Co je to kurva už za blbost? A nejprovokativnější otázka nakonec. Celá ta naše snaha o sebezničení nedává smysl? A tak se ptám: Není tu nakonec nějaká dohoda globální mafie s mafiemi národními, že až se zhroutí západní finanční systém a zavede se novodobé otroctví pomocí programovatelné digitální měny? Takže v novém rozdělení světa bude hranice východního bloku zase na naší západní hranici? Není už koláč dávno naporcovaný a nesledujeme tu jen odporné a krvavé divadlo. Úplně na závěr zopakuji to, co jsem říkal na závěr minulého monitoru. V sobotu po Velikonocích, tedy 15. dubna, se koná tak jako každý rok pochod po stopách pochodů smrti z roku 1945. Tachov, studánka, lesná. Podtitul může znít Pojďte s námi cestou, kde umírali vězni koncentračních táborů. O těchto pochodech smrti jste mohli poslouchat na svobodném rádiu čtení z knihy Mileny Městecké Evropa v agónii pochodů smrti 1944 až 1945. Pokud toto čtení někdo neslyšel a bude mít o něj zájem, může si jednotlivé díly dohledat v archívu Svobodného rádia. Letošní pochod začíná onoho avizovaného 15. dubna v 10 hodin v Tachově u Mojly, kde leží 232 obětí pochodů smrti. Ty byly exhumované z míst hromadných hrobů, z nichž u některých bude zastávka. Studánka, písařová vesce či lesná. Po této trase prošly pochody smrti, dva pochody smrti. První z koncentračního tábora Buchenwald přijel 13. dubna 1945 na Tachovské nádraží. Stráže SS pak hnali vězně pěšky do koncentráku ve Flossenbirku a nemilosrdně je po cestě likvidovali. Za devět dnů na to následoval další pochod smrti z koncentračního tábora Lengenfeld a Cvikov, který už ale do Flossenbirku nedošel. Cestou budou odhaleny dva nové infopanely pochodů smrti na Tachovsku. První bude stát v parku nedaleko Tachovského nádraží, kam 13. dubna 1945 dorazil vlak z koncentračního tábora Buchenwald. Z původních 4,5 tisíce zůstala ve vlaku jen asi polovina vězňů. Druhý infopanel bude odhalen před Urnovým hájem, kde je pomník a největší masový hrob v České republice. Bylo zde v dubnu 1945 upáleno na 600 obětí Buchenwaldského transportu smrti. Pochod od Mohyly, jak jsem ji řekl, začíná v 10 hodin a pokračuje přes Tachovské nádraží a Urnový háj do Studánky a dále na Písařova Vesce. A bude končit v obci Lesná přibližně o půl třetí. Délka trasy je asi tak 21 kilometrů. Od cíle v Lesné pak bude zajištěna autobusová doprava. V loňském roce jsem na tento pochod v monitoru upozornil a měl to potěšení se tam potkat i s posluchači svobodného rádia. Věřím, že stejné potěšení budu mít i letos. A navrch tu mám ještě jednu informaci. Letošního pochodu po stopách pochodů smrti z roku 1945 se zúčastní také spisovatelka Lenka Procházková a europoslanec doktor Ivan David. A jsme dnes na konci. Teď už mi zbývá jenom říci, od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do pondělí loučí, ovšem dáli bucha cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.